Čauko lidi, jsem Jakub Šťastný a vítám vás u dalšího videa. Zima jako prase, už je minus jedna, už nám to tady začíná, nemám to rád. Hlavně to škrabání, ty vole, to je hnus. A kam jedeme? Jedeme zavíst bavoráčka pěkně na tu zadní nápravu, takže na servis, jelikož jsem s tím nehnul. Jak jste mohli vidět v nějakým předchozím videu, tak prostě tam je silen blok, který je vlastně kdyby do Bčka vyřízlej, který se musí zmáčknout a pak teprve zansunout do té nápravy. I když jsem si udělal takový list, tak bohužel nemám nic, s čím bych ten silen blok vlastně kdyby zmáčkl, tím pádem jsem nahranej. Co se týče silen bloku, co je vlastně na těhlici s tím ložiskem, tak na ten jsem si stahovák vlastně jak kdyby sehnal od kámoše, že shodou okolností ho měl, což bylo super, ale prostě bez toho stahováku na tamten silen blok se nehnu, takže s tím vlastně nic ve finále neudělám, takže odkládal jsem nápravu teďka dost dlouho, protože jsem čekal na jednoho mechanika, který je tady jako jeden snad jeden z nejlepších, nechtěl jsem to dávat nějakým šelichům do garáže, takže jsem si počkal. Jinak je to mechanik, který dělal Mikisovi na Audině motor, kde se tam vlastně dělali rozvody, pumpa, kladky a takový, takže celkem prcajda s tím. A já jsem se rozhodl, že to dám k němu, že už jsem tady vyzkoušel pár jako takových jiných servisáků nebo mechaniků. Nebyli špatní, to neříkám, že ne, snad nevím o někom, kdo by byl jako blbej nebo neuměl práci. Ale tady jsem si řekl, že prostě hele, Mikis tam má Audinu, Audina šlape a co jsem tak slyšel všude okolo, tak zatím samá chvála jako na toho člověka, jako že dělá i dražší auta a zatím v pohodě prej. Takže jedeme tam. Paráda. Tak, já jsem si auto vyzvedl cca před týdnem, jenomže jsem se nedostal k tomu, abych to přezul a jel na geometrii, protože jednak makám asi cca do půl šestý, než se vůbec dostanu na garáž a to už je tma a to se mi vážně nechce dělat v té malé garáži, kde je prostě teďka bordel. Takže se nedostanu ani na tunel, abych nějakým stylem se podíval na tu nápravu, takže bude muset stačit to, že auto zvednu na hever, maximálně si tam přisvítíme a podíváme se vlastně, co se dělalo. Konečně jsem teda dovezl kola, trošku jsem si zablbil, ať bych dopálil ty origa nebo jako ty letní gumy. Teď to jdu hodit nahoru, zvednu to teda nahoru a podíváme se na to, co tam bylo teda dělaný a hodím zimáky a pojedu na geometrii. Protože se mi nechtělo jezdit teďka na geometrii tady s těma letňákama, jelikož bych nevěděl, jestli to je všechno zcela v pořádku, protože ty gumy zadní byly do Ačka jako fakt úplně na kurvy, pardon. A jelikož by se udělala geometrie, tak ta guma by byla vlastně světá, jak kdyby do toho Včka. A jelikož by se to celkem jakože třeba srovnalo a podobně, tak by to furt házelo skrz tu gumu a to jsem nechtěl, jo? Mohlo by to zanášet, nebo tak mohlo by to vynášet, drnčet auto a podobně. Takže to jsem nechtěl určitě, takže to nejdřív přezuju, než pojedu na tu geometrii a vím, že tady tyhle zimáky, tak tam mám fungalový zimáky, jsou vyvážený a podobně, že s nima není žádný problém, takže vlastně na auto obuju kola, které jsou světý krásně, nejsou koplý, není s nima nic, vlastně jsou to originály a ty to vlastně
nasadím na auto, který je spravený, pojedu s tím na geometrii a budu vědět, že to je všechno zcela v pořádku. Takže já to jdu zvednout a jdem to přezut. Tak, ramena jsou hotový, to je vlastně tady ten vrch. Tohle vrchní, co jsem dělal já. Předtím jsem vlastně dělal ty tlumíče s pružinama a uložením. Tak, teď tady dole, tak toto je vlastně držák. Tady toto vlastně celý tady ten držák, ten jsem nechal vyměňovat. Tady v tom je vlastně silen blok, v tom je silen blok. Pak tady, tak toto, tak to se muselo vlastně vymlátit ven a znova nalisovat, tak jak jsem to ukazoval na tom videu. Tak vám ukážu ještě jednou teď. Bylo v tom strašně velký problém. Jinak prej ty, co jsou tady vzadu, tady a tady, tady ten vlastně a tady tenhle, tak se museli vypalovat, vyřezávat, vyvrtávat, že se s ním prej nasrali jako prase, že nejdřív navrtávali vlastně tu gumu, pak to propalovali a pak to teprve vymlátili ven. Takže ano, v garáži bych si asi trochu nasral, ale určitě by to nějakým stylem šlo. No, jdem tam dát zimák a jdem pokračovat dál. Tohle z toho jsou krásné přední letní gumy. Toto je zadní guma. A toto jsou dráty vlastně. Ono to dá asi špatně vidět, jak je to zasraný. Ale řekněme, že to je totálně nasráč. Tak. A vidíte, sjíždělo se to do háčka. Vlastně toto je vnitřní strana. Takže toto je totálně nasračku slítaná guma. Ale tady co ještě dojde, tady je špalíček, tady je špalíček, tady je špalíček. O, tady je ještě taky hranka. Ale toto je nasráč. Tak, já mám přezuto a teď to teda pojedu spláchnout na myčku, dotáhnu kola a pofičím na geometrii. Tak, asi o týden později, jelikož všechny servisy, pneu servisy a podobně měly plno skrz přezování na zimní, tak konečně jedu po týdnu, asi dalším, možná dvou týdnech skoro, na geometrii a uvidíme, jestli udělají dobře. Já jsem zvědavý, jestli sami od sebe zatížují auto tak, jak mají. Tak jedeme tam. Geometrii máme hotovou, právě jsem si vyzvedl auto a my to budeme projet, jestli to neháže při vyšších rychlostech a podobně, protože vím, že když jsem měl rozhozenou v nápravu, nebo když to začínalo celý, tak jsem měl menší vibraci jakože od podvozku na zadek, takže mi to brnilo někdy by prostě v sedačce v zadku, a což pro některý z vás to může být trochu příjemný. A jdeme se podívat nejdříve na ty parametry, co byly rozhozeny jako na papíry, a pak toho teda budeme projet. Jinak mě překvapila i cena, protože teď jsem to řešil na BMW stránce, kolik kde se platí a podobně. A třeba předtím jsem platil za geometrii 1100 něco, skoro 1200 korun. Někteří borci říkali, že platili třeba litr, dokonce jeden psal, že platil 550. Volal jsem si samozřejmě do BMW jako servisu, do Carteku v Olomouci, kde jsem dělal brzdovou kapalinu, a tam mě řekli za geometrii 3500.
Což je to servis, jo, samozřejmě jako autorizovaný, takže ta cena tam je asi jako adekvátní k tomu. Jinak, co psali ještě jiní borci, tak třeba platili, já nevím, dvojku, tam bylo něco kolem 1800 a podobně. Ale zase je to takový sportný kvůli tomu, že třeba jsou zatuhlí šrouby nebo jako matky a musí se nahřívat, aby se povolili a podobně, aby se to celý vyštelovalo, takže tam je třeba víc práce, proto je to víc peněz. Jinak já jsem teda platil 818 korun, což si myslím, že je krásná cena za geometrii. A přitom předtím, když jsem dělal první, jako v jiném servise, tak jsem platil právě tak necelých 1200. Možná tam bylo něco zatuhlýho, než se dělala náprava. A vlastně dělali mi i tam, i tady geometrii na předek i na zadek. A ještě jsem jim tam vlastně pomáhal minule, že jsem si držel volant v rovině. A vlastně jsem seděl v autě, abych to měl zatížený. Jinak geometrii jsem dělal kvůli tomu, že se dělala teda ta zadní náprava. A tady máme vlastně staré hodnoty, na které se to naštelovalo po dělání nápravě. A teďka je nová geometrie. Jo, takže tam je vlastně 1,01 stupeň, což je krása. Tady to letělo o 0,16. Takže čekal jsem na to teda hodinu a půl. Ale snad to bude dobrý, takže to jdeme projet. A uvidíme, jestli to bude kopat. Rychlost, jakože jak stála, tak rozjezd, tak vyšší, tak prostě nedrnčí, nebo jako necítím žádnou vibraci. Takže za mě super. Volant je teda rovnej, takže taky paráda. Takže za mě kluci ve Fastu udělali pěknou práci a tím to je zdravým a děkuju. No, takže já vám děkuju za zhlédnutí tohoto videa. Doufám, že se ti to líbilo. Určitě, jestli máš nějaké poznámky, připomínky nebo něco, co by se dělalo špatně, nebo jak by se to mělo dělat, nebo za kolik máte geometrii někde jinde, tak mi to určitě napiš do komentářů. Ještě jednou ti díky za zhlédnutí videa, nezapomeň dát odběr, sdílej to mezi kámošema, ať nás je tady víc v té komunitě, třeba se někdy potkáme, pokecáme, dáme kafe a podobně. A mějte se pěkně, čau.